Ladíte debatu o klubu pánů z Ponožkovic s panem Petrem Jandou. No mě by zajímalo, kolik už váš klub má takhle třeba členů. Máme, nevím to úplně přesně z hlavy, ale máme zhruba 300, nebo přes 300 členů. A jako samozřejmě největší nárůst byl před Vánoci, nebo nárůst spojený s Vánoci. Myslím si, že jsme udělali hezké vánoční krabičky. A tak to je dobře. Prodali jsme poměrně hodně členství. A máme i některé jako známější osobnosti v klubu, třeba Tomáše Sedláčka. Mm-hmm. To když se podívají lidi na náš Facebook, tak tam má úžasnou fotku na jednokolce s našimi Ponožkami. Mm-hmm. Ten Facebook, když tak rovnou můžete říct, jak je? www.facebook.com/cz Tam je kom. Lomítko Ponožkovice. Ponožkovice. Mm-hmm. Takže rozhodně, tak si najděte, uvidíte tuhle fotku. No, máme tam třeba Petr Šimůnek nám poslal krásné doporučení o pochvalu a on je takový znalec barevné ponožky. A když jsem se s ním bavil, tak on mi říkal, že už asi 8 let nosí jenom barevné ponožky. A dokonce o tom napsal takový svůj článek nebo blog, jak vlastně to poprvé viděl v Anglii, kde nějaký gentleman v Londýně přišel v perfektně stříženém obleku a na nějaký meeting, kde on byl, a když si sednul, tak právě uviděl, že měl na sobě vlastně, co se mu zdálo jako dětské ponožky, jako kdyby se to zaměnil s nějakým synem, nebo no a že se mu to hrozně líbilo a že pochopil, že to je dneska jako relativně běžná záležitost a že takovýmhle způsobem se dá oživit to. Takže mám šanci, obačení. Že na zhruba 300 mužích mám šanci, že uvidím barevné ponožky. No já věřím, že to bude jako teda stále rozrůstat, tahle ta myšlenka. Jak dlouho vlastně existuje, nebo jak je to dlouho, co jste založili klub? Klub jsme zakládali v říjnu. Mm-hmm. Tak to je fakt relativně ještě mladičký, že jo? Je to děťátko. A jako relativně se zatím máme pozitivní ohlasy. No, já věřím. Tak to jsem teda zvědavá, jaké ponožky z toho budou časem. Jestli takhle jsou ty vzory nádherný, barevný, proužkovaný, kostičkovaný po těch pár měsících, jak to bude teda vypadat za rok, že jo? To už budou ponožky nějaký vymakaný. Máme spoustu nápadů. To už bude takový, to už vím, jak má člověk potom třeba ten šuplík a takhle tam bude mít vyskládaný ty všechny ty barevné ponožky, tak aby každá byla vidět, a pak bude nádherný pohled do toho šuplíku. To bych i ráda teda prala, jo. To musí být veselý praní a furt peru ty černý ponožky, ve kterých má teda ještě přítel vždycky ty jako díry na těch patách, protože máme takovou jednu zákeřnou parketu, která nám je trhá. No a teď jako to třeba se skládá dohromady, protože to je hora černých ponožek a teď najděte k tomu pár, že jo. No a tohle to by se jako párovalo tak krásně, že jo, bych viděla proužky, tady kostičky, tamhle ty kníry, no byla by to krása, asi se možná taky postarám o to, jestli domů takhle nepořídím nějaký členství. To bych byl rádi. Tak třeba jich pak bude 300.